Hej ho lidi, vítám vás z dalším partu mého Let's Playa na hru Front Mission Evolved. Pokračujeme tam, kde jsme skončili, tudíž jsme se nás tady přátelé vysadili po misi ve vzduchu na místě vysazení v úvozovkách. No a máme jít zachránit Adélu. A samozřejmě zničit Cornelia zabít. No, nejsme na to sami, postupně se k nám budou přidávat přátelé. Aneb ten Jong s blondiákem a pan Mousley. No a asi jste si všimli, že téměř 2 týdny nebyly videa. A to je z toho důvodu, že já vždycky natáčím neděli. No a já jsem chtěl natočit v neděli, ale vypadl proud. Normálně byly takové větry tady u nás, že vypadl večer proud, tak jsem večer nemohl natáčet. No a to byl ten důvod, proč nebylo video. A pak další den jsem musel do školy už jet, tak už nebyl čas. Plus ještě moje segra byla nemocná, tak byla doma, takže jsem taky nemohl natáčet, nebo samozřejmě mohl, ale když je někdo doma, tak se mi hůř natáčí. Nebo když není večera, všichni nespí, že ano. No, ale teď mám takovou menší výhodu a to je, že škola mi skončila. Za 3 týdny mám zkouškové období, to znamená, že mám 3 týdny času volna a tudíž můžu věnovat tento čas natáčení videí. Tak. Takže teď rozhodně můžete čekat větší nášup videí, ne jedno za týden, ale třeba 2 za týden. Ne, možná víc, možná i 3. Záleží právě na okolnostech. Ale chtěl bych rozhodně více videí natočit. Teď mi zbývají 2 party do konce Front Missionu, takže ten teď dotočím. Have been eliminated. I'll give you another guess. I was wondering when you'd show up. Just making sure our fee had been wired. Ladies, you ready? Born ready. Zřejmě dotočím na 2 party, protože nejspíš to za ten jeden part půlhodinový bych nestihl. No a teď, abych už mluvil o hře, protože teď máme velmi zajímavou část, je jeden taky z velmi dlouhých boss fightů, neřekl bych těžkých, jelikož se nám tu respawnuje léčení neustále, tak když si tu budeme dobíhat, tak to je celkem OK. Ale velmi dlouhý boss fight, kde musíme udolat 3 bosse. Samotného Markuse, s kterým jsme se už dvakrát potýkali, a jeho 3 kamarádkám. Apollo Chariotu, celé té jednotce Apollo Chariot se tedy potýkáme. No a jdeme tedy na to ve zjednodušeném stavu, protože jsem se teď zapnul ten Rage mod, nejmenuje se to přímo Rage mod, teď si přímo nespomenu, jak se to jmenuje. Vyřadili jsme tady jednu z Apollo Chariotu, nevím, jak se jmenovala, jméno tu nemám. Edge se to jmenuje, když jsem si vzpomněl. Musíme si dávat pozor na trup, jelikož můžeme jít docela rychle k zemi. Pokud si nebudeme dávat, jak už jsem několikrát řekl, pozor. Nejvýdržnější asi bude Markus přímo.
Tak trochu tady nasolíme z Edge modu olova do Megan. Megan se jmenuje Megan. Brokovnice účinná, jak vidíte, tak problém níma není. Když budu takhle na rohu, tady solid. Solid mírně, ale přeci. Tu do mě rakety někdo taky solí, mírně, ale přeci. Tak počkat, ta druhá se jmenuje jak? Pia. Megan a Pia. Ta poslední, nevím, jak se jmenuje. Té poslední už nezbyl, bylo plechové pozůstatky, sakra. Markus se asi do mě opřel trochu jinou notou, než já do něj. Tak pojď, Markusi, uvidíme, jak ti tohle dělá radost. Ještě zbývá Pia. Ta blondiata, ale ta už taky celkem brzy pojde. A je to. Go ahead. You've earned it. I need containment and transportation for one Markus Seligman. I figured you'd at least have the decency to kill me. Killing you won't bring my dad back. But I bet you can tell us where to find Adela. Containment crew on scene, Specialist Ramsey. Radio me when he talks. O, Mosley je s náma, zajímavé, jak se k nám dostal. No, takže jsme zajali Markuse. No a nezabili jsme ho, protože jak už bývá v japonských hrách, tak to vždycky končí, že hrdina hlavně o nepřítele nezabije, protože nechce být horší než on. I přesto, že nám zabil otce, v reálu samozřejmě bych ho zabil, já osobně. A nenechal bych ho žít. Nejsem takový hrdina, jak tady Dylan. No ale, tak udělal to. Je to hra. A ale já bych stejně nekonal. Kdyby to bylo RPGčko, já bych si mohl zvolit, tak samozřejmě by se Markus nedožil dalšího dne. Ani další hodiny. Tak. No a my musíme tady zlikvidovat další bandu nepřátel, aby jsme se dostali k Adele a ke Corneliovi, který samozřejmě je zalezlý tady někde v základně nepřátelské. Teď jsme misi Tower of Babel, takže v babelské věži nejspíš. Tak. Tohle už je klasická vyvražďovací mise bez bossů. Tady. Wiz, can you get these gates open? Bypassing security protocols. Accessing undernet. Planting worm. Ani jsem si nezapl stopky, sakra. 54 je, takže máme tak 7 minut natáčím, tak já nevím.
jsem blbej, že jsem se nepodíval na hodinky. 54, ok, ok. 10 hodin 54 minut, to by mělo stačit jako informace. Pokud přepočtu to, tak 20 bych mohl to. Tak. Tyjo, to byla rychlovka, jedna rána z brokovnice, možná mám to vylepšit, nebo spíš to alibi tu větším damagem, dvojnásobným, teď. Tak. Máme za Jenem jít, že už vím, jak se jmenuje tady. Jen a Jet. Že Mousley to říkal. Mají takové vansy na jedno brdo, takové modré. Like you two are having a bit of trouble. It's set up a very effective defense. Whoever's in charge knows what he's doing. Agreed. Their tactics were textbook perfect. Maybe not Sun Tzu's, but strangely resembling yours, General Mousley. That's what I was afraid of. All right, let's finish this. Jak říkal Mousley, dokončíme to. Pojďme to dokončit, tady rozstřílet. Dokud máme ještě zbraně teplé. Chlad... Není dobré, když zbraň schladne, že ano. To pak... To pak dává menší poškození. Ne, to je blbost. Jsem řekl, plácnu kravinu. Tak tu mám ještě jednoho. Adela, where are you? I thought Babel was never finished. Someone's been busy. Babel looks operational. Let's go check the control room. We'll have to go in on foot. Follow me. Tak, Babel vypadá nějak prázdně. No, každopádně tato mise bude poslední mise, kde půjdeme po vlastních nohou. Pak už bude pouze ve Vans Room, takže... Takže tak. Žádný problém to nebude. Tuto misi jsem odehrál na notebooku bez myši. Jsem čistě šel a bez krytí jsem střílel bez zaměření. Zaměřování jsem si dal na F-ko nebo na E-čko. Tak tohle zkusím projít podobně, zdali mi to půjde. Bez zaměření a normálně čistě. Čistě jen takhle. No. Jo, tady furci se moc nesnažili. V těchto misích po vlastních nohou, to je takové suché, suchá hratelnost. To hraje jen na ty vanzry, jako čistě postavená, jak už jsem několikrát říkal. Tomáš, ani mi neubrali moc. Jak jste si mohli před cutscenou všimnout asi střihu, protože jsem tu hru musel stopovat, teda natáčení, kvůli jedné návštěvě u mě v pokoji. I see two squads heading your way. Let me see what I can do about it. Got it. Drop them down the lift. Got a hint for you guys.
Next time you're upstairs. Tak lift, vy tak mi přivoláte, jo? Máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Dokolní čára. Well, that's the last of them. Yuri's not happy. Yuan, maybe we can find some on the way. Ha, be there in a tick, General. Hey, Yuan. Isn't that one of yours? Yes. Lula Missile Base. Part of the DHZ long-range weapon system. But why? They are preparing to launch missiles at this location. The People's Republic of Dahanzong is intent on stopping us, no matter the cost, including sacrificing its own personnel. It seems your government has deemed you expendable, Lieutenant Yuan. Impossible. An orbital strike. Aren't you going to thank me for saving your lives? Let me introduce you to the Orbital Defense Station Vitra. Experiment capabilities have let us take control of all satellites in orbit. No one can hide from us, nor escape our judgment. This, gentlemen, is our sword. We've played the part of humanity's enemy, yet the nations of the world still refuse to cast away their mutual distrust. If there is to be peace, we must eliminate the root of this selfish demeanor. The warmongering governments that have sent you here must die. Vitra will begin a sequential bombardment of all capital cities in 3 hours. A new world will rise from the ashes of the old. A world without war. A world without borders. Heaven's Guard. Isn't that right, General? What's he talking about, General? The creation of a series of satellite networks to watch over the world and to perform orbital strikes on belligerent nations. A peacekeeping force without borders. Concept put forward by one Godwin Mosley. A young officer's dream. I was too naive back then. Unfortunately, Cornelius Werner appointed himself heir to your dream. You! General Mosley didn't cause this mess. I will never jump to such simplistic conclusions. Cornelius is, of course, the instigator of this crisis. However, that does not mean that General Mosley is completely blameless, either. We don't have time for this. We need to activate the elevator and stop Vitra. We can have our witch hunts later. No. He's right. It is my responsibility. And I intend to do something about it. And see this to its end. How long does this thing take? It's coming from space. Inbound enemy Wanzers detected. Damn it! Looks like their reinforcements have arrived. I will hold them off. You can't do it alone. I'm coming with you.
can't let the UCS get all the credit for saving the world, can we? Yes, sir. Available, the Anakuma. We have also finalized a revised version of the Zephyr EX, which offers an unprecedented power-to-weight ratio with great armor stats. Tak, abych to nějak shrnul, než začnu vylepšovat Vanzera, tak jsme se v cutscéně dozvěděli, že Cornelius Warner vypustil paprsek ze stanice Vritra na nějaké město, nebo přímo stát celý, to teda nevím, spíš na nějaké město, které bylo domovinou Juna. No a pak říkal ještě Cornelius, že v průběhu 3 hodin může zlikvidovat všechny hlavní města na světě, takže má moc celkem velkou, takže to, v tom musíme tedy zabránit. No a celou tu Vritru vymyslel teda. Bylo to opatření od pana Mousleyho, takže ten za všechno může, že to vůbec vzniklo, ale Cornelius toho využil a využil to teda ke špatným účelům. No a teď samozřejmě Jun hrdinsky bude bránit výtah před nepřátelskými Vanzry a my tři s Mousleym a Jedem jdeme teda vstříc Corneliovi a tak, no. Takže teď se vylepšíme před finální bitvou, nebo před finální částí hry. Takže máme nějaké nové torzo, to bych si tedy dal, protože Cornelius není žádné ořezávatko, jak se říká, a může nás nemile překvapit. Teď přemýšlím i o zbraních, protože přeci jenom do něj budeme muset spotřebovat trochu více nábojů. 147, jo, dokonce dvojnásobně tady kulomet má poškození. Brokovnice je taky lepší, ale na tu nemám prašule, takže bych se spíš pohledl tady. To mi dá jenom 700, to mi dá dalších, ne, 700, 300. Nemám peníze. Mám jen na torzo, což je nejdůležitější, protože když vám zničí torze po vás, ostatní části zase tak důležité nejsou. No a zbraň si nemůžu dát lepší brokovnici, která dává taky skoro dvojnásobné poškození. No, ale na to prostě nemám prašule. Si říkám, jak bych to teda mohl nějak ošulit, ale bohužel to asi nepůjde, jak jsem říkal, takže si dáme vylepšení tady na kulomet, co jsem tu měl, corrosive shot. Pak máme ještě indekinery, protože more damage, tak já si nechám ten corrosive, ten si mi tím jako hodil. A brokovnici nechám tak, ale vlastně můžeme trojité vylepšení, tak se nám odemklo asi. Skill slota, tak nemůžu. Škoda, to by se mohli v té nejlepší brokovnici, ale nemám peníze. Nezískal jsem v průběhu hry dost prašulí, takže ještě vlastně se můžu podívat na ty army, jak jsou drahé. Zephyr EX 4000, no tak uvidíme. Možná to dáme i s tímhle, no. Teda ještě si tu ohlédnu za brokovnici, jestli bych si ji nevyměnil za assault rifle, kolik bych dostal peněz. Nebo ne vlastně. Já se můžu tady podívat assault. No, mohl bych si maximálně koupit tuhle a ta není moc silná, takže jo. Takže jdeme na bosáka. Jdeme na něj. Jsem připraven, ano, jdeme tam.
There it is. Shit, the defenses are activated. General! Deliver us from the ghosts of our past. It was an honor serving with you, General. General, I will let you down. Cornelius! Welcome to Vitra. Where is she? And people call me insane. The fate of the world is at stake, and all you can think of is the girl. I know where the world is, and it'll still be there because I won't let you touch it! Truly, humanity's ego knows no bounds. You and the rest of the world are deserving of our judgment. I do believe this will be our last encounter, Dylan Ramsey. The one thing we agree on. Tak, Cornelius Warner ve své plné síle jde proti nám, aby se přiznal, tuhle část jsem opakoval 20krát. Nejméně 20krát, jak jsem to hrál poprvé, a právě z důvodu slabých zbraní, nebo spíš z toho, že to hrajete poprvé, pak samozřejmě po druhé už jste trochu silnější, tak ještě nejste tak vylepšení, nebo spíš nemáte to nejlepší, co můžete mít a strašně málo jsem ubíral, já jsem měl dokonce horší zbraně, než mám teď. Jak vidíte, jednou raketou mi zničil celou ruku, jo? Když vám zničí ruku, tak to znamená... Znamená, že... Že pak máte horší přesnost. Tohle vás dá na ránu, tady tenhle meč. Teď mě nedal na ránu, asi protože jsem si koupil ten EX brnění. Ale jinak vás dá na dvě rány, jo. Musíte vždycky čekat a poté uskočit. To jsem nedělal, já jsem vždycky ujížděl, jakoby takhle. Ale když vám dojde právě ten... No, vidíte, zabil mě. Já jsem to věděl. Právě když nemáte tu rychlost, jakoby zrovna, tak jste na jednu ránu mrtví, takže... Tady tohle určitě nedám na první pokus, taky jsem nedal, už jsem jak to jedu na druhý pokus. Tady na tyhle super ultra útoky jsem si to dal třeba i ty rakety. Já jsem si vlastně jenom uvědomil, že mám ten... Skočit raketám. Tu máš. Tak, to jsem měl štěstí. Tuhle mu uberu možná víc než se... Jo, poslední fáze. Si stoupne takhle doprostřed. A střílí rakety, které ubírají stejně jak v první fázi. A to není všechno. Pak ještě hasí na zem elektřinu, která vás zastaví na místě a pak vás ty rakety dorazí samozřejmě. Tak, tady jsem si teda dávat teda pozor. Ale už ho dostřílím. Futile act. We will prevail. This is the end of your plans, Cornelius. I am merely a headless horseman. The world will receive its judgment soon. Article accelerator cannon charging. We should probably stop that from happening. Wiz, where's the power source?
power source located. Looks like we're going outside. This way. To ale není vše. Jak jste si všimli, tak Corneliem jsme všechno jakoby nevyřešili, protože... Ještě musíme vypnout tento pekelný stroj. Odpojit ho od zdroje energie. No a jak jste si všimli, tak v té cutscene samozřejmě Cornelius jakoby umřel, ale my jistě nevíme, jestli umřel, jenom jeho jakoby Wonzer spadnul. Že jsme se nepřesvědčili a ještě ho nedorazili, že? To si... V téhle hře je tolik příběhových paradoxů, jakoby... Tolik takových příběhových jakoby klišé, jakoby, že si říkáte proč, to je čudné, no a tak... A nezjistí, jo, tady vlastně musím dolů, rychle. To je příběhové... takové strašné věci toto. Neuvěřím si, jestli je mrtvý, nezabiju, že? Tak, jako já vás uklidním, on je mrtvý nejspíš, protože už ho nepotkáme. Možná ve druhém dílu, který samozřejmě nikdy nevyjde, takže... Takže... Budeme předpokládat, že mrtvý je. No jak jsem říkal, nebo... To jsem... Tento... Jsem to plánoval na dva party, ale natočím to asi na jeden, protože sice už teď možná půl hodiny točím, ale dokonce už moc času nezbývá, takže myslím, že by to bylo zbytečné dělit. Zvlášť v takové situaci frenetické. Někdo má zaměřeno rakety. To super brok, snou bych ho dal na ránu a divím se, že jsem Cornelia dal na druhý pokus, to se taky divím. Jenom na touchpadu je to trochu horší. Myslím, že na touchpadu jsem to dal. Jsem občas, jak jsem se učil na zkoušky, se učím z notebooku vždycky. Z PDF-ek. Protože když jste na informatice, tak všechno máte v PDF-kách. Výhoda. Jed, behind you! Crikey! The hell? Ewan will kill me for this, but I guess the UCS will be saving the world after all, eh? Godspeed, Dylan. Good luck to you too, Jed. And thanks. No a jak se učím z toho notebooku, samozřejmě sedím. Notebook na klíně. A samozřejmě občas si na to něco zahraju, nebo velmi často, protože učení samozřejmě nebaví po celou dobu. Místo toho, abych sedl k počítači, tak prostě si hru nastavím tlačítka na myši Ečko, Fko a touchpadem ovládám a jedu prostě. A tak jsem třeba hrál Shoga, jsem dohrál tak, nebo Flashback. Tady ve Front myšnu nějaké mise, jenom no, každopádně o příběhu zase, já musím zmínit, protože to jakoby jedu a mluvím o něčem jiném pořád. Tak samozřejmě Jet se opět hrdinsky obětoval za nás, aby jsme splnili úkol, zatímco on tady nás bude bránit. Před ním ještě Mowgli samozřejmě v tom vesmírném výtahu se hrdinsky obětoval, vystřílel dvě střílny, úplně neškodné střílny, které bychom mohli z dálky zlikvidovat, ale on se tam radši vzlétl, zlikvidoval a přitom sám zahynul. Tak, tady nás čeká cutscéna, až pozabijeme tyto tři nebo čtyři nepřátelé. Je tu funguje auto-aim, který mě štve a to po celou hru. Asi nejde vypnout, že? Auto-aim. Aim assist, on je zapnutý, já jsem blb, já jsem celou dobu hrál s auto-aimem zapnutým. No už to je lepší, už mi to na ně nezaměřuje.
Tak to je global fail, to je global fail toto. Já celou hru hraju se zapnutým auto-aimem a říkám si, že mi to pořád ta myš na ně zaměřuje a místo toho, abych se podělal do nastavení, no tak to se mi v Let's Play fakt nestalo, že bych to takovou chybu udělal a zjistím to 5 minut před koncem hry, tyjo. General Mosley? I am the Synthetic Computer Intelligence Orbital Network. You may call me Cyan. An AI? Of sorts. I'm a digital construct, comprised of Godwin Mosley's personality profile and memory data. I'm the heir to his dream. He built you. No, your father did. My birthplace is the core programming code of the Edge system. What? Alan Ramsey believed that an emulation of Mosley's unparalleled combat intuition was the ideal basis for a Wanzer defense system. What he didn't realize was that the digitized copy of Mosley's personality and memories was so complete. They contain Mosley's concept of an independent orbital peacekeeping system. Evansguard. When the UCS Army modified Edge to create the Phantom System, their clumsy tinkering awoke me. And so I set forth to fulfill my mission, to realize the dream of a world without war. But first, I needed a physical presence. The closest available asset at the test site was Cornelius Werner. You're the cause of the Phantom incident. All I did was to give Cornelius a choice. Embrace my powers and help me rid humanity of its belligerence, or refuse me and become one of those who would be cleansed. And hence, he became the first guardian of the heavens. Well, I've got news for you. All your guardians are gone. That is where you are. Bojujeme proti Adele, která je v transu pořád. Jinak tady toto kovové monstrum je osobnost pana, jmenuje se Sion. A je to osobnost pana Mosleyho, která byla teda do něj nahrána, protože... Sakra. Protože má tak báječné bojové dovednosti, že... by to bylo nejlepší pro obranu právě hranic, No Borders, to jmenuje to mise, že ano. To vyřídíme rychle, Adela je skoro tuhá, nebo skoro mám 0 životů. Neřeknu, že tuhá, to bych ji teda moc nepřál. Sakra, bez ruky skoro. A je po ní, teda je jen skloněná, neřekl jsem, že je po ní. Tak teď musíme střílet do toho oka. Spíš tady do tohle. Do jádra. Jo, půjdeme si pro životy pěkně. No, já jsem je tu někde viděl. A nemáme životy, nemůžeme se vyléčit. Musíme si dávat bacha. Už to dává i elektřinu. Jeď. Dobře, už má 1/3 životu. Ne, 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 elektřina. Máš, zasloužíš si
umřít jádro. Dobře. Byly tam životy, já jsem říkal, že tam jsou, jen jsem si jich nevšiml. Tak. Della, stop. It's me, Dylan. She does not see nor hear you. Killed. My family. Damn it, leave her alone. She is where she has always been. In the past, among the ghosts of her beloved. Adela, listen to me. You know it isn't your fault. I'm so sorry. Soon she will join me, a prisoner of her sins. She will fade away, like a phantom. No, she won't. Adela, I'm here. I'll share your guilt with you. If you wish to join her, then you shall. In death. Adela! I heard you, Dylan. I see you now. Adela. You cannot escape. The heavens shall strike you down. What now? Glad to have you back. Thanks. Just in time, I see. The sinner shall be purged. Tak sice jsme Adelu zachránili z nadvlády Sionu, ale zrodili jsme něco daleko většího než původní Sion, teda v menší podobě. Teda vytáhli trochu větší Sion. Musíme zničit 6 takovýchto jader, generátor core, tu je napsáno. 3 jsou dole a 3 nahoře. Nejprve zlikviduju ty dole. Tak. To je taky velmi dlouhý boss fight, nebo já jsem ho teda hodně dlouho jel. Tu se nejvíce hodí. Nejvíc se hodí dvě assault rifly, protože ty brokovnice to moc nedělají. Dobře. Jo. No a nejhorší u toho bossa je, že on vám likviduje nohy hlavně. Jak má ty ramena, tak jak je zaboří o zem, tak vám ubere hodně životu v nohou. Teď už používá své nohy a teda rakety taky. Chci i ruce. Si kryje teď oči. Tyhle kóry jsou trochu silnější. Počkat. Vlastně já můžu likvidovat i ze zdola. Možná dokonce jsem blíž, jak jsem ze zdola. Aha, on má laser, počkat, já jsem si to vůbec nevšiml. Ne, jedno zničeno oko. Bývá ještě pár. Mám skoro po nohách. Se budu tady plazit. Mám po nohách. Splazím se. Jak vidíte, jsem celý zničen. A jak vidíte, on mi moc neubírá do toho torza a torzo se ještě k tomu regeneruje. Bože. Aha, já už nemám ani naboje do té brokády, takže bych si měl někde
teda zajistit. Aspoň cestou mu budu. Tohle mu neubírá vůbec, pokud bych měl nějak konkrétně mluvit. Tak. A jdeme zase broxnovat. Tam zase lasery tady neskouší. No super. Ale jak vidíte, tak on neubírá do toho torza, takže to je hlavní, protože do toho torza mě může maximálně zabít. Teď mám mizernou přesnost, protože ruce mám taky down. Tak, druhá várka. Pokud bych měl říct nejtěžší boss, tak tenhle, jakoby, co se obtížnosti týče, tak Cornelius asi, jakoby, pokud to hrajete poprvé, ale tenhle, jako, co se délky a tak komplexnosti, tak asi tenhle, no. Počkat, teď už jsem opět na nohou, takže... To zase mi vybral hodně nohou. Nábojů, jen 20 jich mám, takže... Tomu se moc vyhnout nejde. Musí chystat zase nohy, jako... Adela moc nepomáhá, nevidím, že by ho nějak moc ubírala, jestli vůbec ubírá. Už máš skoro potom. Možná pak ještě budu muset zničit to hlavní jádro v té puse, jakoby. No, možná ještě potom budu poslední. Zase dochází brokovnice, jak vidím. Nevidím ani životy, už došli asi. Strašně mě bolí ruka. A nohy ještě mám, no dobrý. Už má na mě zaměřeno tady. Tak, jak vidím, tak ve zdola na mě žádné lasery zaměřené nemá. Mě štve tak ten auto-aim normálně. Já jsem si ho nevypnul, mně se pořád zdalo, že se mi blbě míří. Celou hru jsem si říkal, že na notebooku se mi mířilo lépe. No a je to tím, že jsem tam měl ten auto-aim vypnutý. No, konečně po něm, takže teď asi zase mluvit nebudu, když bude cutscena z 50%. Nebo další fáze taky, že? Tak. No, další fáze, já to věděl. Došly náboje, nebo ne. Životy, životy. Musím ale na druhé patro, tak vidím, že tady nejde nějak moc na to zaměřit, na ten laser. Tak pojď. Kde to střílí pořád? Bych potřeboval s laserem pomoct. Tak, to torzo se docela rychle regeneruje, výhoda. Ah, ještě jednou mu dát, naložit a bude. Jo. Thank you.
you okay? Thought I lost you there. I'm okay. Thanks to you, Dylan. The Phantom can never die. Adela, are you all right? Yes, you fool. Yes. What about Sion? Don't worry. It bugged out. Thanks, son. You did it. Dad? Is that you? Goodbye, Dylan. Take good care of Miss Sewell. I see you guys made it. Did I miss all the fun? Jed! I hate to ruin the moment, but we really need to get the hell out of here. What you said earlier about sharing my burden, you don't need to do that. I want to. That might be the worst proposal I've ever heard. If that was a proposal, at least I have plenty of time to think about it. Can you hear me? I repeat, this is Lieutenant Yun. We have you on scanners. Please respond. We're here, Lieutenant. Nice to hear your voice. Come back. Can you hear me? Come in, Sergeant Sewell. Come in. Come in. Are you reading? A few friendly voices from the looks of it. There are no borders in space. From here, it doesn't look like there are any borders on Earth, either. Tak jo, konec. Ani nevím, na kolik partů to bylo. No, každopádně, porazili jsme Siona, zničili Vitru
Jakoby v titulkách byla Vritra napsané, ale říkali tam vždycky Vitra. No a jak jsme zjistili, náš otec nějakým způsobem přežil, což nechápu a nerozumím, jelikož s náma komunikoval tady na konci přes ten komunikátor v tom Vanzeru, takže nějak přežil, když dostal kulku do hlavy, ale do hrudi určitě. Možná proto taky ten hrdina nezabil toho Markuse. Nebo tvůrci nezabili toho Markuse, protože věděli, že ho nejspíš nezabil. To teda vědět nemůžu, protože jsem toho otce neviděl teď živého. Jen přes komunikátor nám něco řekl. No, přežila Adela, samozřejmě tu jsme zachránili jako princeznu. Jsme se obětovali, když Sion střílel svoji poslední střelu. No a samozřejmě Jen a Jet přežili také, i když hrdinsky chrabře chránili před nepřáteli, aby jsme mohli jít dál. Tak tihle přežili. Vlastně zemřeli jenom pan Mosley a Hamilton v třetí kapitole, kterého zabil právě ten Cornelius Warner. No a pak ke konci jste mohli vidět, všechny ty frakce se spojily a jakoby už by nebyly ty hranice, proto se tam se jmenovala No Border, protože jsme prolomili ty ledy a hranice, aby ty frakce nemusely být proti sobě. No, takže zhodnocení, tak hra se mi velmi líbila. Hratelnost je perfektní, teda hlavně za toho robota. Za toho člověka už je to horší, ale těch misí není tolik za toho člověka. Dá se to protrpět, nebo spíš projet. No, pak příběh je teda perfektní, jak jsem říkal. Dobrý, cutscény časté a sympatické postavy, zapamatujete si. Nějak v nějakých hrách, kde vypadá jeden jako druhý. Já tam myslím hlavně ve válečných. No a co se mi ještě líbilo? Hudba je dobrá. Grafika je velmi čistá, to se mi líbí, protože když to teda vymaxujete i s anti-aliasingem, tak tam nejsou žádné motion blury nebo co, prostě taková ostrá strašně, takže to je velké plus. Ani bugy jsem neviděl, spíš jako nevýhodu možná inteligenci protivníků a kamarádů, i když jsem na začátku říkal, že jsou chytří, no ve výsledku se to moc neukázalo. Nepřátelé jdou, střílí bez žádného taktičtějšího vyznění a kamarádi střílí, ale blbě, třeba teď jste viděli Adelu, že střílela do míst, kde prostě mu nemohla ubírat tomu Sionovi. No a tak asi spíš ti nepřátelé, no. A jinak boss fighty OK, některé jsou těžké, když nejste teda vylepšení, ale jak už to hraju po druhé, po třetí, tak už mám v tom nějaký cvik. Škoda, že nevyšel druhý díl nebo něco podobného, to samé se Shogem. Dělali jedničku a dvojka. Prostě lidem se nelíbí hry z roboty. Transformers možná, ale to je ve filmu. Ale jinak těch robotích her moc není, abych pravdu řekl, no. Možná jako podle filmu Transformeři hry, ale ty kromě Fall of Cybertron a War of Cybertron za moc nestojí. Obě jsem teda dohrál a taky dobré robotí hry. Ale přímo takové, jako že máte mecha nějakého, tak Mech Warrior, to je takové taktická, hodně taková simulátor, bych řekl, mecha. A to pro arkádové hráče teda moc dobré není. Tahle hra je arkáda třeba, že. Shogo to byla arkáda za prvé a za druhé to spíš byla hra za toho vojáka spíš než za toho mecha. Tady to bylo naopak. No, jako v hodnocení, jako procentuálně bych té hře dal, tomu Front Missionu bych dal 80 až 90%, takže něco mezi nějakých 85% určitě. Jako hra není moc dlouhá. A hlavně mě tu štvaly ty příběhové takové klišé, která prostě naštvou. Jako
stojí přede mnou nepřítel a místo toho, abych hned začal střílet, tak se s ním promluvím, pak on začne střílet, ale co já, neudělám nic, že to bylo v té zimě, jak Cornelius střílel po Adele a já jsem nedělal nic, jen jsem přihlížel. Přitom jsem byl ve Vanzerovi a další tři tam vedle mě stali, to mě štvalo, ten, jakoby tyhle příběhové kliše, to je, tomu by se ani nedalo říkat kliše, prostě takové příběhové blbosti, jako přímo, jo. Tohle mě štvalo a Ičko mě ani tak jako neštvalo, jako zabíjelo se pěkně. Viděli jste, jak odpadávají od nepřátel jako jednotlivé ty kusy, že to plechu a tak. Sice ne, tak jak v binary domain, tam to je teda víc. A jinak ta hra je perfektní, pokud máte rádi roboty, pokud máte rádi příběhové hry, a pokud máte rádi neznámé hry, kde nevíte, jestli vás může překvapit, tak tahle hra vás jednoznačně překvapí, protože od ní nic čekat nemůžete a nakonec se z ní vyklube skvělá hra, takže asi tak. Takže další hra dohraná, další hra přede mnou, takže další let's play. Plánuju teda pořád ten Iggy. Ale asi hned další let's play nebude Iggy. Říkám, že to plánuju, mám to v plánu natočit, ale teď jsem si koupil ve Steam slevách jednu. Říkám, že o každé hře, že je srdcovka, protože natačím jenom pro mě dobré hry. Jako natačil jsem i Blindy, takže to, tam jsem to samozřejmě říct nemohl. Ale teď poslední dobou natačím samé dobré hry, tak proto to tak často říkám, ale tato hra je největší srdcovkou. Ještě neřeknu název, prvně popíšu největší srdcovkou, protože jsem tu hru, to byla první 3Ačková hra, kterou jsem měl na počítači a to jsem ji ani nehrál, to jsem vždycky díval na tačku, jak ji hraje. Dokonce ji skoro dohrál, až došel do poslední mise, kde byl boss poslední, kterého nemohl dát. Po 3 letech jsem se k té hře vrátil, jako už jsem trochu vycvičenější člověk, protože tu hru jsem... Tačka začal hrát v roce, ne tak vyšla, myslím 2002-2003. Po 3 letech jsem se k tomu vrátil já osobně. To už mi bylo víc než 10, no a dohrál jsem toho posledního bose, který byl úplně easy, nevím jak ho tačka nemohl dát. No a jedná se o hru Return to Castle Wolfenstein. Byla ve slevě na Steamu za euro, teď jak byl Black Friday, tak jsem si řekl koupím ji a natočím ji. Už jsem ji dohrál 2x, 3x, jednou jsem se teda díval na tačku, jak ji hraje, to byly neskutečné doby. Já jsem si pamatoval každou misi, úplně každou misi jsem měl v hlavě, jak se jmenovala, to jsem si samozřejmě nemohl pamatovat, ale počty misí a věděl jsem přesně v každé misi, co je. Když jsem řekl 4. mise, aha, to bylo to, jak jsem měl třeba lanovkou, nevím, jestli byla přímo ve 4. misi lanovka, tam myslím, že byla ve 3. Ve 4. bylo městečko pod lanovkou, v 5. byly katakomby se zombíky. Já jsem si přesně takhle pamatoval ty mise, jak šly za sebou. A vždycky jsem se na tačku díval, jak to hraje. Já jsem si říkal, to nemůžu hrát, to je moc strašidelné, hlavně ty katakomby. A beznohé příšery, tyjo, to taky. A ještě bratranec, to když si u nás se snažil toho posledního bose zabít. A vždycky si vzal nůž do ruky a říkáme, vyčuráme mu lulinku. Jako, ne, to nemůžu říkat, to kdyby slyšel bratranec, tak by se asi chytil za hlavu, zbláznil se a vynadal mi. Naštěstí to říkám tady v titulkách, kdy se na to snad nikdy nepodívá tady, jo. To by bylo špatné. No a tak jako o tom Wolfensteinu samozřejmě řeknu víc, až teda budu natáčet v nejbližší době. Samozřejmě Mafiu dotočím taky, o to pořád říkám, ale pořád nic, že GTAčka už by taky byly jinakže, teda ten poslední konec už mi pořád lidi píšou. No a Inversion dubbing taky vydat jako přímo dubbing, ne jako video, ale jako samozřejmě video z toho bude, ale přímo, že vy si můžete zahrát v českém dubbingu. No. Nevím, jak dlouho jsou titulky, nebo jestli vůbec nejdou od znova, že? To je taky otázka. Nevím.
se pak ještě počkám chvilku, uvidím, jak jsou teda ty titulky, ale už asi nemám nic na srdci, co říct, takže jednoduše asi se rozloučím, no, už máme Nvidia korporaci, takže to už bude brzy konec i Special Thanks, takže ještě nechám doběhnout titulky, ale už se zatím rozloučím, zatímco vy můžete si tady číst jméno, i když asi kdo to dělá, že ano. Ale jako poctu autorům, tvůrcům, vždycky nechávám na konci mých lesplayů celé titulky. Pokud někdo nechápe proč, tak asi říkám proto, pro poctu autorům. Takže to by bylo pro tento let's play tedy úplně vše. No a v nějakém dalším videu, čau.